Takže čaute lidi, dneska vás vítáme u dnešního videa a zahrajeme si Game of Scoot, opět tady s Tobim. A s novou deskou Pandemonium V2. A budeme hrát na SCT a zanechte tu od nás odběr a like. A na odjetí, jako to, co jsme zadali, máme jeden pokus. A na splnění 2. Ano, a zanechte ještě jednou like a odběr. A my jdeme na to. Takže lidi, ještě jsme vám zapomněli říct, že dneska budeme jezdit jenom od Tobyho s koloběžkou, protože já jsem si včera zničil židla. No můžeš. Takže lidi, já zadávám Telvip tam na Funbox. A na to. Yes, Tak. to. Takže lidi, já to jdu dát. Můžeš. Takže lidi, já zadávám, no nechci být zlej, tak zadám zlehka tak whip drop z velké pyramidy. OK. Vadí? Jdu na to. Nebo. Tak lidi, jdu na to a jdu tam dát větší jump. No ale to by má esko. Neva. Tak bude zadávat Toby. Takže lidi, já zadávám Telvip na bank. Tam. Tak lidi, jdem na to. A dal to. Takže lidi, já zadám, dropnu Funbox a tam double whipa. A už trošku přitvrdíme. Tak to bude double whip. Oh. Dobrý. Takže lidi, to by to nedal. Bohužel. Ale ještě jsem vám chtěl něco říct, že jak mám tu novou desku, tak si na to musím zvyknout. Takže lidi, já zadávám asi whip z radiusu na bank. Jo lidi, jdu na to. Yes. Takže lidi, já to jdu dát. Hezky. Takže lidi, já budu zadávat heala tam na tento bank a rozjedu se s Funboxu dropem. Tak jdu na to. Bylo. Jo. Jdu na to lidi. Neva. Takže lidi, on to jde dát. Neva. Takže to by nedal má jsem to sice. lidi. Takže lidi, já zadávám růžek. Tamhle na Funboxu. Na to, počkej. Můžu. Yes. Takže lidi, já se to budu dělat, takže mám S a jdu zadávat. Takže lidi, já zadám double whip tam na bank, kde jsem to nedal a opravím si to. Hezky. Neva. Ne, Takže to kámo, co dělám? to. Takže lidi, my ukončujeme tohletu gameu. A prohrál jsem. To by mělo to. A doufáme, že se vám video líbilo. Rozhodně dávejte lajky. Dáme ještě Telvip na fletu. Jo, to pak. A my teda ukončujeme tohletu gameu, budeme rádi za odběr a uvidíme se u dalšího videa. A like. A like. A pojď ještě toho vypa na fletu. Whip on flat. Yes. Takže... Kámo, ta pandemie Yes.